Zdar, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu vám ukážu, jak jsem vyráběl tyhle krásné dveře. Podle mě jsou úplně super. Jo, abych vám tím něco řekl. Jsou tady bezpečnostní zámky, bezpečnostní kování, skla a co je trochu atyp, že jsou tady takhle vodorovně tyhle výplně a určitě vám dochází. Proč? Chtěl jsem, aby to ladilo, to je celý. Jo, dal jsem si s tím docela dost práce, aby to takhle vypadalo a myslím si, že to je super. Když se kouknem dovnitř, tak mám tam tady vlastně dva falce. Tady je to kování, tady je ta výplň, tady jsou ty skla, všechno to je zalištovaný, přišroubovaný, výplň přilepená. V obložky přišroubovaný, to uvidíte všechno. Tohle je všechno zčepovaný veskrz. Tady akorát to přijde ještě začistit, dát pěnu a lišty, ale to už jsou detaily, které vám nebudu zatěžovat, protože kdo ví, kdy si k tím zase dostanu. A co bych vám ještě řekl? Zajímá vás, jak jsem je vyráběl? Pojďte se na to podívat. Dneska bych vám rád ukázal, jak budu vyrábět nové dveře na chatku, vchodové, a to z tohohle materiálu. Je to borovice a mám to nakrácený na 2 metry, tloušťka by měla být okolo 3 cm a v tuhle chvíli potřebuju odříznout tyhle kraje. Až budu mít odříznuty ty kraje, tak vyříznu ten střed a udělám si takovýhle prkna. Ty protáhnu tady na té mý obří mašině. Mám nově nabroušený nože, tak doufám, že to půjde. A pak to budu lepit. Budu to lepit takhle nějak. Plus minus jsem si to vymyslel, že budou to ze 3 dílů. Jo, jak rám dveří, tak rám, v kterým dveře budou. Jsem přesvědčený o tom, že se to potom nebude mít tendenci tak kroutit. Aby se to lépe viděli, tak jsem si nasadil kameru na hlavu. A jdem se na to podívat. Tak, jelikož budu potřebovat většinou 2metrový kusy, zhruba, protože budu mít výšku dveří 190, je to dost atyp. Je to jeden z hlavních důvodů, proč jsem se dohodlal k tomu, že poprvé v životě zkusím udělat vchodové dveře. V životě jsem to nedělal. To nevím, jestli bych vám měl říkat, ale uvidíme, jaký bude výsledek. V tuhle chvíli já vám ukážu vlastně, jak udělám takhle jeden kus normální rychlostí a potom to vemem asi zrychleně nějakým způsobem. Tady bych rád užil co největší kus tohohle toho. No, uvidíme, nějak se s tím poperu. Tak, takhle já si vyznačím čáru. Teďka si zapnu svoji obr pilu.
Tak, tyhle ty odřezky, ty si tady budu nechávat. Z těch potom do budoucna budu moct udělat nějaké lištičky třeba. Na skla a podobně. Co se mi tady nelíbí je tohleto. Protože zase mi vypadá ještě, že je živá. Taky, že je živá. A nic, tohleto ještě odříznem. To sami tady. Ale to až pak. Tak, teďka já bych potřeboval z tohohle nějakých 12 cm, jo, čistých. Takže musím udělat minimálně 12,5. A vidím, že tady nebude problém klidně ani 13. Abych si to mohl potom ještě doodříznout. Jo, takže já si tady dám nějakých... Dám si tady pravítko. Pak to udělám samozřejmě nějak hromadně, jo, ale 13. Tak a v tomhle duchu úplně stejně udělám i ten zbytek. Jo, protože většina kusů bude buď tady těch 12 cm jsem si vymyslel, že bude vlastně takhle bok těch dveří. Tyhle ty boky bych chtěl mít 12 cm, takže udělám i ten spodek a vršek 12 cm. Tak bych tam chtěl nějaký sklo a tady nějakou imitaci těch palubek, co mám na chatě. Jo, tak nějak asi orientačně. A tady ten rám jsem spočítal, že by mohl vycházet nějakých 8 na 9 cm. Takže tam, kde mi to dá na 12, tak budu potřebovat 1, 2, 3, vlastně 3 na jeden bok, 3 na druhý bok. To je 6 a na těch ještě třeba dalších 6. A na ten rám potom budou stačit ty 9 cm. Já udělám úplně stejným způsobem ten zbytek a pak se vrhneme na hoblování a lepení. Taková vsuvka, přiznám se, že jsem trošku naštvaný, protože na to, že jsem dal za to dřevo přes 4000, což myslím si, že
že není úplně málo, tak z toho vyřezávám dost takovýhle potvor. Tady můžete vidět, že jsou některé jsou i živý. Navíc si tím ubírám z plochy, kterou jsem tady můžu vyříznout. Tady už jsem odříznul 2 cm navíc. Trošku mě to vadí. A nedá se nic dělat, jde pokračovat. Noční obloha bude zatažená až oblačná, místy s mlhami. Jo. Tak, přátelé. V tuto chvíli to mám prořezaný. Věřím tomu, že to bude stačit, mělo by tam být i něco navíc. Nakonec jsem se rozhodnul, že to nebudu dělat, ty dveře tak tlustý, jak jsem původně chtěl, nějakých 8 cm. Ale myslím si, že takhle těch necelých 6, který mi z toho vyjde, že bude dostačujících. Taková je teďka myšlenka. Rám ten udělám takhle těch zhruba 7 na 7,5. To bude souhlasit. A dveře by měly vypadat nějak takto. Budou 2 boky. Tady budou 3 díly, které budou zčepovaný. Tady budu mít 3 díly ze skla. A tady udělám nějaký jakoby falešní palubky nebo něco a to bude vložený do nějaký drážky. Tam to mám v plánu přilepit, přišroubovat a doufám, že se to povede a že to bude pasovat vlastně k designu té chatky, kde je všechno vodrovný. Taky jsem si tady udělal takový mustr 1:1 vlastně, jak ty dveře budou vysoký. Budou vysoké nějakých 190, což je samozřejmě menší než je standard, ale já tam mám takovýhle prostor. Tady někde bude klikat, to bude standardně. Tady budou ty 3 díly skla, aby tam šlo nějaké světlo a takhle to bude vypadat. Jo, teďka se vrhnu na hoblování a na lepení těch hranolů, z kterých potom budu dělat vlastně dveře. Ty budou takhle ze 2 hranolů a tady to bude ze 3. A to je pro dnešek konec. V dalším videu vám ukážu, jak to budu hoblovat a lepit. Zatím, mějte se, čau.